Máš ráda svůj život? Nesnáším ho a drž hubu. Ty nebreč, more. Ty nebreč. Ty nebreč a dej pokoj. Ty prej máš ráda svůj život. Vole! Co? Dělej mi prosím tu laskavost a nezdechni, prosím. Ty vole, zachraň mě! Ne, aspoň jednu trubu. Co? Ne, trubu. Přestaň to dřát. Což nenažrnec. Bohu nežer. Děláš mi v kutě, ty debile. To máš bedlínou, ty šašku. Hebni v pekle. Ty zadní. Ty jsi prej posrala zábradlí na základce. Je to pravda? Ne. Víš ti, co rým v pokoj, já bych si hrát s Andreou nebo s tvým... Mrdal bych si je u babičky, vole! Přestaň maskat. Dominiku! Víš ti co, já jdu točit si Miki, já na tebe už seru. Víš o tom, že já city už nemám? No. Už? No. Ne, puberta, to přejde.